Plesová sezóna je v plném proudu a mezi protančené noci se v Žacléři zapsala i sobota 28. ledna. Na tento večer připravilo město Žacléř a Komise pro kulturu a sport již 13. městský ples. Jak se již stává tradicí, na plese mohli tanečníci ukázat svoji kreativitu při výběru večerní roby. My se snažíme totiž po 2 roky, jsme se snažili plesy městské trochu ozvláštnit tím, že jsme zvolili nějaké téma pro ples. Minulý rok to bylo v duchu retro a tento rok jsme se rozhodli pro téma benátského karnevalu a vyzvali jsme příchozí, že by bylo hezké, kdyby přišli v maskách. Benátky jsou specificky renesanční město a tak večer zpestřila i stylově zvolená zábava. U této příležitosti jsme vlastně sladili také trochu výzdobu sálu k tomuto tématu a také jsme pozvali skupinu, která vyučuje renesanční tance, která se nazývá Trn v oku. Téma benátského karnevalu se líbilo i návštěvníkům. Většinu obličejů zakrývala typická škrabuška. Toto téma je velmi zajímavé, myslím si, že hlavně pro všechny dostupné, že si každý může pořídit tu škrabušku a většinou se to podařilo všem. My každoročně čekáme, co z organizátorů vypadne. Ty benátky byly docela, nic mi to neříkalo, takže pan Google pomohl samozřejmě a podívali jsme se, co to obnáší a je to takové krásné osvěžení toho jinak naškrobeného plesu. My se podíváme na ten krásný taneční výjev, který se tady naskýtá. Pojal jsem to takhle jako ďábelsky trošku, no. Akorát se v tom nedá vydržet teda celý večer, tak tady mám připravenou ještě rezervní masku. Ples je oblíbený od samého začátku. Akce je pro město velkou událostí. Tomu odpovídá také celoroční příprava a plánování. Je to už 13. ples a jsem rád, že stále v podstatě je vyprodáno. S jedinou letošní výjimkou, že jsou chřipky, tak maličko je volných míst, ale jinak pořád plno. K tanci a posezení s přáteli zahrála všem kapela Holiday Express a nabídla český i zahraniční repertoár. Na jaké téma se bude plesat za rok, nám ještě nikdo neprozradil. I přesto to bude určitě opět velká zábava.